Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska tak tady jsem v autě, protože jedeme na Gutovku. Tam se pokusím skočit nějaký jako tričky, takže tak. A ozvem se tam, takže čus. Tamhle jsou mraky, které vypadají jak tsunami. Teď jdeme přes dálnici. Stojíme a čekáme. A tak zelená tam asi neblikne. Hurá! Jedem. Už jsme tady, ho! Jo, jsme tady. Jo, takže teď jsem na Gutovce, tady je takový skateparček, tady je takové bangy, no tady jsou dva funboxy, jeden druhý funbox, tady je bang, tamhle je takový, tamhle je mini, tady je další mini, tady je kráter, tamhle je elko, to vám taky ukážu a pak vám ukážu ještě street, tak jdeme na věc. Tak jo, teď jdu tady skočit. Kikles a fingerwave tady na funbox, tak jdem na věc. Ještě jednou, teď. Takže právě jsem byla si přejetej, takže... Ještě jednou a asi jdu zkoušet ještě něco jiného, takže se vám osmu teďka a pak asi ještě potom. Tak jo, teďka jdu tady bar, teď jdem na věc. Jo, takže teďka jsme dojezdili, už jsme na cestě domů a doufám, že se vám tenhle krátký vlog líbil. Určitě dejte odběr, aby vám neutekly další zábavné videa na tomhle kanále. Určitě se můžete podívat na videa ještě s... Teď tady přijelo auto, asi kousíček před náma. Jestli tam můžu a... On říkal teda, že musím mít jako týmovou poradu a takže mi napíše a takže tak a určitě nezapomeňte na odběr, like a zvoneček, ať už vám videa netečou a mějte se pěkně, hezký den, čau.